maminka a má nádherné vlasy. A ty si plete do topů. A moje maminka má kouzelný úsměv a je s ní pořád veselo. Na mamince se mi úplně nejvíc líbí oči. A tohle je moje maminka a je nejlepší kuchařka. Poděkujte mamince za to, jaká je bomboniérou Merci. V Kauflandu ji pro vás máme za 79,90 v 5 druzích. A k tomu širokou nabídku vázaných kytic za 119 korun. Kaufland.